Ahoj, ahoj, je tady další díl podcastu Život v gymu podcastu, který vám nabízí informace, rady a tipy ze světa fitness. I dnes to bude ještě hodně o výživě, pokud jste poslouchali ten minulý díl s Lukášem Roubíkem, tak dnes na něj navážeme. Lukáše, vítám ještě jednou ve studiu, Lukáši, ahoj. Ještě jednou děkuji za pozvání. Já ještě jednou připomenu, že ty jsi opravdu jeden z předních českých expertů, vystudoval si výživu na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity, s autorem dvou úspěšných a brzy tří úspěšných knih. A jsi spoluzakladatel Institutu moderní výživy. Takže výživy opravdu rozumíš od A do Z, mm. jako málo kdo. A mě by právě zajímalo, pokud lidé hledají ty informace o výživě, protože toho je spousta na internetu, na sociálních hmm. sítích, kde vlastně najít ty relevantní hmm. informace. Jo, tak já jenom na úvod ještě jednou moc děkuji za pozvání, <laughs> přivítání a je to ten hezký <laughs> milý úvod. A co se týká těch informací, tak to je vlastně něco, co my se snažíme dlouhodobě nějakým způsobem tady popularizovat. Ten pohled právě na jako vědecky podložené informace, který je potřeba vysvětlovat jako srozumitelně. Tady je prostě problém ten, že když já jsem před 20 lety Jo, když jsme prostě začínali, uh -huh. tak v té době vlastně, odkud jsme mohli čerpat informace. V té době jsme měli možnost koupit si teda nějakou knihu, nebo dejme tomu, v nějakých časopisech byly nějaké články o výživě. Já jsem zažil éru ještě o deset let dříve, kdy nebyly ani ty knihy, ani ty, ty, časopisy. Ani ty knihy, ani časopisy. Dobře, no. tak já už jsem zažil tu, tu, tu etapu, kdy už byly aspoň knihy. Um, a... Ale pokračuj, promiň. teďka padla vtipná, ale to není nic. Uh, pardon. A jsem jenom chtěl říct to, že jde o to, že v podstatě, když byly teda knihy nebo časopisy, tak z pravidla se nestalo to, že by do těch knih nebo do časopisů mohli přispívat úplní lajíci z ulice. Když někdo byl šéf redaktor nějakého časopisu, nějaký lifestyleový magazínu, časopisu o dietách a tak dále, tak z pravidla chtěla by do toho časopisu přispívaly přispívali lidé, kteří jsou, dejme tomu, nějací jako odborníci, mají třeba vystudovanou v tomhle oboru vysokou školu a tak dál. Ale prostě nebylo to tak, že by tady šéf redaktor nějakého lifestyle magazínu tady postavil na ulici a chytal lidi, dobrý den, prosím vás, napsal byste mě nějaký článek o výživě a o dietách. To se prostě nedělo. Ale to se přesně teď děje v éře sociálních no. sítí, kdy dneska na internet, na sociální sítě opravdu každý, každý dává rozumy na výživu, na redukční diety, na to, jak se stravovat jako sportovci. Já vím, že ty si a... celkem často bereš na mužku influencery. No a... Kvůli tomu, kvůli tomu je tady obrovský obrovský informační chaos. A ano, ty influenceři a ty celebrity, to je jeden z vůbec největších problémů. Jo? Uvedu příklad. Vezměte si, jakou sledovanost má třeba celebrita typu Agáta Hanychová? Já nevím, kolik má třeba, půl sledujících. Nevím, asi sledujících. A vezměte si, že třeba nejkvalitnější nutriční terapeutka, kterou v České republice znám, která toho ví víc než já, tak má třeba 6 000 sledujících. Takže vezměte si, že nějaká Agáta nebo nějaká kterákoliv jiná celebrita bude na sociálních sítích u sebe před stovkami tisíc sledujících propagovat nějakou dietu, nějaký produkt na hubnutí, něco, ke kolika lidem se ta informace dostane a ke kolika lidem se dostane informace od někoho, kdo má dvě vysoké školy. A kdo prokazatelně tomu opravdu, opravdu rozumí, dostane stok pár stovkám lidí v nejlepším případě. Jo. Takže to je ten obrovský problém, který já prostě s těmi celebritami mám. A aby to někdo jako nepochopil špatně, že si je beru do pusy nebo že si jich nevážím, my si musíme uvědomit jednu zásadní věc. To, že někdo skutečně se proslaví v nějakém jednom oboru lidské činnosti, že to je třeba slavná herečka, herec, zpěvačka, zpěvák, sportovky nebo sportovec, já si jich nesmírně vážím, bylo zatím určitě obrovský úsilí, protože úspěch nespadne jen takhle z nebes, takže nesmírně si jich vážím, ale to, že někdo si vybuduje sledovanost v nějakém jednom oboru lidské činnosti, tak to neznamená, že automaticky ten člověk je raketový inženýr Jasně. a rozumí všemu, Expert od kvantové fyziky, pozdraví, prostě po úplně všechno. Ale bohužel to se často děje, že některé ty celebrity s tou sledovaností nechají prostě strhnout, nechají se strhnout těmi placenými spolupracemi a zkrátka dobře pak za peníze, s proměnutím propagují každou blbost a my vždycky rozdí, rozlišujeme dvě kategorie produktů, služeb a těch různých rad. První kategorie je kategorie, kdy vám ten produkt nebo služba takzvaně detoxikuje vaší peněženku. To znamená, nemá to ten požadovaný účinek, detoxikuje to vaší peněženku, vy za to sice zaplatíte peníze, ale ani vás to nepoškodí. Hmm. Problém ale je ta druhá kategorie, kterou ty české celebrity i zahraniční celebrity často taky dělají. A to je kategorie, kdy vám to jednak detoxikuje peněženku, ale zároveň vás to může i zdravotně ohrozit. Ohrozit to vaše fyzické nebo vaše duševní zdraví. Takže pokud tady nějaké celebrity propakují prostě nějaké, nějaké jarní detoxy, které dokonce jsou založené třeba dokonce i na tom, že se třeba prvních několik dní užívají třeba projímadla. A tohle z toho oni prostě prezentují před stovkami tisíc sledujících, kde to vidí prostě nezletilí a tak dále, tak to považuji za obrovský problém. To stejný v oblasti fitness, prostě veřejná propagace dopingu a tak dále, prostě dostane se to ke 14 letým lidem, kteří se o dopingu díky tomu dozví dřív, než třeba poprvé vůbec přichází do fitka. A má to obrovský dopady, protože já ty přednášky na těch středních školách, já je prostě dělám. Já nadeží praců od roku 2008. A ty dopady, které tohle z toho má, ať už na mladé dívky nebo na mladé kluky, tak jsou prostě obrovský A ono se to čím dál tím víc zhoršuje. Máme tady teďka pár let třeba TikTok, já TikTok ani já, ani já sám nemám TikTok. A neustále, neustále ta situace na těch sociálních sítích se vlastně vlivem těch sociálních sítí, vlivem těch celebrit, se zhoršuje. No, ale jak v, té, jak v té internetové džungli tedy no. poznat dobrou informaci? Je to čím dál složitější. Je to čím tím složitější. A to řešení, ty informace si ověřovat není snadný, protože to je časově náročné. To je ten problém, že nějaká celebrita vypálí nějakou blbost, napíší na sociální sítě za dvě minuty. Ale já jako odborník nebo jiní odborníci, aby to vyvraceli, tak k tomu musí přece uvést zdroje, vědecké studie a podobně. A ten člověk s tím vlastně stráví několik hodin svého času, aby srozumitelně vysvětlil, proč to tvrzení celebrity je blbost, a odkázal na důkazy, odkázal na zdroje, na vědecké studie. Takže to je ten problém, že nějaký mýtus se rozšíří strašně rychle. Hmm. A i když pak někdo jiný to uvede na pravou míru, srozumitelně to vysvětlí se zdroji, tak to už se nedostane ke každému. Takže ano, ta cesta je mít prostě kritické myšlení a, když to řeknu hloupě, fakt jako pochybovat o všem, co ten člověk slyší. Pochybujte i o tom, co já teďka tady říkám, co říká Tomáš. Jo? Mít opravdu kritické myšlení a každou tu informaci si prostě ověřovat. A u řady věcí nám nestačí prostě třeba selský rozum. Že někdo řekne, že se můžeme řídit selským rozumem. Se. Ne, jako, to je uh, takový oblíbený argument. To je arg oblíbený argument selský rozum. Prosím vás, kdyby někdo před 300 lety vám řekl, jestli budou lítat letadla, které budou vyrobené prostě z kovu, že to letadlo váží x tun, je těžší než vzduch, jestli budou jako lítat. No za to by vás před třema lety by vás za to pomalu upálili. A dneska každý z nás lítáme Letadlem, který váží x tun na dovolenou, i když většina z nás nevíme, jak letadlo přesně funguje, ale prostě využíváme toho. A i ve zdraví, i v tom asi má nějaký důvod, proč prostě to všeobecné lékařství se studuje 6 let, dalších 5 let atestace. Proč ta blbá výživa v úvozovkách se studuje 3 roky v průběhu toho bakalářského studia na lékařské fakultě? Protože máte strašně moc věcí, které musíte pochopit z hlediska biochemie, fyziologie, anatomie, jak souvisí mezi sebou. A problém je pak ten, že nějaká celebrita si přečte jeden článek na internetu a hned má jasno v tom, že já nevím, veganství je pro člověka to nejpřirozenější, nejudržitelnější, nebo carnivore dieta, bude mít všichni syrový maso, syrový vnitřnosti, bude to prostě skvělý. A hned to prezentuje jako fakt, protože ta celebrita třeba četla jeden čtivý článek. Ale to, že ten článek je prostě postavený na nepravdách, není ozdrojovaný a tak dále, jako najdeme dneska články na to, že země je placatá je země placatá jenom kvůli tomu, že na to jsou napsané čtivý články na internetu, není. Jo? A stejně tak to platí i s tou výživu, ale ano, uznávám, že v oblasti zdraví nebo v oblasti výživy je to daleko složitější si ty informace ověřovat, pátrat po nějakých vědeckých studiích, po knihách, chápat. I když mám, ono je i problém ten, že i když mám třeba vědeckou studii, která má 80 stránek drobným písmem v angličtině, i kdybych měl čas na to si ji celou přečíst, tak zase pokud člověk nemá za sebou nějaký vzdělání zdravotnické metodologie vědeckého výzkumu a tak dále, tak je problém s tím, aby ten člověk vůbec byl schopen tu vědeckou studii správně interpretovat. Jak no. říkáš, ty zemušem, prostě ji nemusí správně pochopit. No. Ale to je přesně to, to už mi vlastně nahráváš na další otázku, protože když už vezmeme i ty relevantní zdroje, to prostě tě, s těmi ověřenými informacemi, tak pokud se na ně začne dívat člověk, který začíná cvičit nebo začíná se zajímat o ten zdravý životní styl, tak jak si vlastně v tom nějakým způsobem taky udělat? Udělat ten názor. Od něčeho se odrazit musíš, jo, takže Jasně. máš nějaký tip, třeba jak no. začít. Jakoby uh, určitě takový první hledisko je to, že asi když někdo se vyjadřuje tady k obavu zdraví nebo výživy, tak je docela dobrý, aby měl v tom nějaký formální vzdělání a ano, měl i tu praxi. Já neříkám, že to vzdělání je jako absolutní, prostě když má někdo to vystudoval, takže absolutně vždycky říká pravdu, protože tady vidíme třeba příklady různých lékařů, kteří jsou skorumpovaní, kteří třeba dokonce odhalili investigativní novináři, že prostě byli skorumpovaní, slibovali třeba lidem vyléčení nevylečitelných nemocí, inkasovali za to částky v hotovosti někde na benzínových pumpách a tak dále. Takže stejně jako lékař může být skorumpovaný, policista, kdokoliv další, tak prostě ano, tohle co tady jako řeknu, aby to zaznělo, ale pořád je to jako hlavní předpoklad, že když ten člověk, ten obor, ať už to je fyzioterapie, ať už to je výživa, ať už to je třeba trenérství, tak prostě má z vysoké školy, tak je tam prostě nějaký jako předpoklad, že ze sta lidí, kteří to vystudovali na vysoké škole, tak třeba drtivá většina z nich, i kdyby byl jeden skorumpovaný, tak drtivá většina z nich prostě bude nějakým způsobem chápat že je potřeba ty informace mít ozdrojovaný, že je potřeba to správně interpretovat a tak dále. Takže jako první věc bych doporučil, když někdo se neorientuje v těch informacích, tak prostě dívat se na to, jestli ten člověk má v tom nějaké formální vzdělání, co má za sebou, jestli vlastně slibuje třeba nějaký uh, rychlý, úplně nereálný, prostě výsledky, je mu jedno, co s tím klientem bude potom, jaká bude udržitelnost těch zaváděných změn a podobně. To si dejte mimochodem pozor na takový ty trenéry, kteří třeba často dávají takové ty rychlé proměny svých klientů, že člověk si říká, že to je to neuvěřitelný, co s ním on udělal za dva za tři měsíce, úplně obrovský pokles tohle. No, ale pak když člověk vidí to pozadí, co ten trenér s tím klientem dělal, že prostě to byla úplně řízená hladovka, úplně brutální režim a podobně. A tomu trenérovi bylo úplně jedno, co s tím člověkem bude potom, co ten člověk třeba zhubne 15 kilo, že mu tím poškodí zdraví, že mu tím naruší i duševní zdraví, prostě, že mu třeba vypěstuje nějakou poruchu přímo potravy, tak tohle je potřeba taky zvážit, ale ano, je to skutečně složitý. Takže já bych doporučil, jak to zjednodušil. Doporučil bych, ať už v zahraničí, v USA, ve Velké Británii, v České republice, na Slovensku, sledovat ty subjekty, které vycházejí z informací, založený prostě na důkazech, to znamená evidence-based medicína, evidence-based výživa, a snaží se to nějakým způsobem srozumitelně uh, interpretovat. Ale Tady je... v České republice, to jsme třeba my, Institut moderní výživy, na Slovensku, to je třeba Fitclan, v USA to jsou prostě osobnosti, jako je třeba Lane Norton a řada dalších. Jak jsi říkal, tak i trenéři, kteří mají licenci a mají v tom vzdělání, tak kolikrát ty jejich rady nejsou úplně ano. ideální. Takže i v tomto je třeba postupovat opatrně. Pojďme my sami poradit, hlediska té výživy. Prostě základem výživy je to, aby strava byla vyvážená. Ano. Co by měla obsahovat? <laughs> strava. <laughs> ten důvod, proč se tak vlastně zdůrazňuje vůbec jako pestrost, vyváženost stravy, je vlastně to, že když ta strava je pestrá, to znamená, já z jídelníčku nevyřazuju žádnou jednu skupinu potravin, vlastně konzumuji jakoby všechno, tak zkrátka dobře já pak nemusím z pravidla řešit, mám dostatek či nedostatek nějakého mikronutrientu, mám dostatek vitamínu B3 a tak dále, protože když budu prostě konzumovat obiloviny, mléčné výrobky, ovoce, zeleninu, ryby a tak dále, tak z pravidla načerpám prostě dostatek makro i mikronutrientů a tím pádem nehrozí tak moc, že bych měl nějaký jako deficit. Takže to je ten důvod, proč se jako zdůraznuje vyvážená pestrá strava. A teď to slovo vyvážená. Jak jsem říkal v tom předešlém díle, Každý z nás jsme individualita z hlediska genetiky, složení středního mikrobiomu, chuťových preferencí, životního stylu, množství svalové hmoty, množství tukové tkáně, ale i těch cílů, které máme. Pro někoho je primární zdravotní prevence. Zdravovat se tak, abych maximálně posílil prostě zdravotní prevenci. To, to, to zdraví je prim. Pro někoho je prim sportovní výkonnost. To zdraví je třeba až na druhý koli, ale prostě jde o tu sportovní výkonnost, ať už v cyklistice, v běhu nebo v kulturistice. Jo? Pro někoho jiného, je ten hlavní cíl prostě zhubnout a ty výsledky udržet, mít tu vysněnou postavu. Ano. A vždycky prostě v těch konkrétních případech to nastavení jídelníčku, aby ten člověk dosáhl toho konkrétního cíle, bude prostě jiný. Jo? Takže to, co je vlastně vyvážená strava, se bude jako lišit u těch lidí, ale kdybych měl říct jako něco obecně, co bude platit pro většinu lidí, tak prosím vás ano, určitě bychom měli dát pozor na to, aby v každého z nás byl dostatek za prvé kvalitních bílkovin, Uh, jednak z hlediska regenerace, ale hlavně i třeba pocitu sitosti, že budu pak méně uzobávat v průběhu dne, budu déle nasycený, budu mít menší pocity hladu, menší chutě na sladké. Jsou a nějaké bílkoviny, které upřednostňuješ, ať už to jsou třeba vačné bílkoviny, anebo třeba z masa bílého, po případě jiného? Já rozhodně doporučuji to, aby si každý zase našel to, co je pro něj udržitelný. Já sám třeba nejsem příznivec já sám, veganského stravování a, nebo vegetariánského stravování, ale realita je taková, že pokud někdo, dospělý člověk, bude mít třeba vhodně nastavenou vegetariánskou dietu a bude to třeba lakto, ovo, pesko, vegetarián, to znamená, že vlastně sice vyřazuje maso, ale konzumuje ryby, vejce a mléčné výrobky, tak i takový jídelníček, pokud je rozumně nastavený, může být naprosto vyvážený. vyvážený. Takže, takže je. bylkoviny je, je v podstatě jedno jak z jakého to, zdroje. Jak to, Není to úplně skoro jedno. jedno, ale jako musím dát pozor na to, že když třeba vyřazují maso, někdo z etických duchovních důvodů no. vyřazuje maso, tak aby vhodně nahradil zdroje železa, vitaminů B12 a tak dále. Nicméně někdo jiný, kde třeba typicky ve fitness, tak ano, ten z pravidla, ten člověk tam bude mít třeba více masa, bude maso třeba konzumovat každý den, k tomu nějaká vajíčka, mléčné výrobky, ale i třeba nějaké luštěniny, tofu a tak dále. A to je to, co upřednostuje, jako tu pestrost. Tu pestrost. Ano, tu pestrost. Pokud nejde o ten vrcholový sport, kdy prostě čím víc ten sport je prostě výkonnostní, vrcholový, profesionální, tak ano, ten jídelníček může být prostě více a více jako hmm. jednotvárný, no. tak pokud se bavíme takhle o nějakém širokém spektru lidí ve smyslu vyznávám zdravý životní styl, chodím cvičit, chci, aby mi to chutnalo, chci být zdravý, tak rozhodně ta pestrost je jako důležitá. Dobře, to byly bílkoviny. Teď ty další složky vyvážené stravy? Tak samozřejmě pak bych měl dát pozor na to, aby v jídelníčku byl dostatek ovoce, zeleniny a vlákniny. Samozřejmě vláknina není jenom v ovoce, v zelení, dalším bohatým zdrojem vlákniny, který se jako tak méně ví, tak je právě celozrné pečivo. Tam hmm. je jako zpravidla i více vlákniny než v ovoce a v zelenině. A ten význam Ovoce zeleniny zase je velmi široký, vitamíny, antioxidanty, rostlinné polyfenoly a tak dále, ale i právě ten obsah vlákniny. Jak jsme říkali v tom předešlém díle, když si dám stejný ekvivalent energie a cukru v tatrance, nebo v nějaké jiné sušence, anebo v ovoci nebo v zelenině, tak ten vliv na to tělo bude jiný, protože v té ovoci, v zelenině, to je vázané v té vláknině, v té dužině toho v těch rostlinných pletivech. A jde o to, že pak ten glykemický index bude, bude nižší ten cukr se nám do té krve bude uvolňovat pomaly, mm -hmm. jo? a je tam zase ty antioxidanty, vitamíny a tak dále, takže to pro nás bude mít uh, lepší vliv. Takže to je ten uh, to je takový jako základní doporučení naučit se vytvořit si ty návyky na to dávat si k těm hlavním jídlům, ale i k těm svačinám, k těm menším jídlům, vždycky, aby tam byl kvalitní zdroj bílkoviny, který nás déle zasytí, budeme mít lepší regeneraci, le, jo? Uh, bude to stimulovat pro toho syntézu a tak dále nějaký zdroj vlákniny, ať už to je celozrné pečivo, ať už to je zelenina, ať už to je ovoce, v závislosti jestli to jídlo, ano. mimo trénink, před tréninkem a tak dále. A to je takový, takový, jakoby základ, to je takový jako základ bílkoviny a ovoce, zelenina a vláknina. Tady bych jenom uvedl zajímavost, že vlastně Světová zdravotnická organizace, FSA, EFSA, Společnost pro výživu, zkrátka dobře, všechny ty oficiální organizace se úplně jednoznačně shodují na tom, že ten dostatečný příjem ovoce a zeleniny je úplně jednoznačně spojený s nižší nemocností a s nižší úmrtností. Nedostatek ovoce a zeleniny? Nedostatek jo, jo, ovoce ano, a zeleniny ano, jo, ano. je spojený s... s vyšší. Pardon, jak jsem říkal, <laughs> <laughs> jsem spal. Ano, nedostatek ovoce je spojený s vyšší úmrtností a s vyšší nemocností, a právě ty oficiální organizace doporučují uh, to množství ovoce a zeleniny právě navýšit. Mm -hmm. uh, Světová zdravotnická organizace doporučuje 400 gramů, Spol Česká společnost pro výživu dokonce ještě víc. 600 gramů ovoce a zeleniny za den v poměru uh, jedna ku dvěma. To znamená jeden díl ovoce a dva díly zeleniny hmm. z těch 600 gramů. Jo? Takže ono to je poměrně velké množství a když se dělaly průzkumy, ať už na úrovni Evropy nebo na úrovni České republiky, tak opravdu jenom velmi malý zlomek populace, je to méně než pětina, konzumuje ovoce a zeleninu v dostatečném množství za ten den. Hmm. Jo? Takže tohle je takové jako základní doporučení, zase pro tu širokou veřejnost, prostě navýšit příjem ovoce a zeleniny a buď teda kus ovoce nebo kus zeleniny k tomu konkrétnímu jídlu, ať to je snídaně nebo to je oběd, tak samozřejmě v závislosti na tom. Paráda. Uh, říkal jsi, že upřednostňuješ tu pestrost, nicméně jsou lidé, kteří mají, uh, mají třeba celiaky nebo mají ano. Uh, laktozovou ano. intoleranci ano. a tak dále, různá, uh, různá omezení. Dá se to nějakým způsobem uh, vyvážit i v tom směru, že prostě nebudou trpět nějakým nedostatkem, ale prostě vyhnou se tomu, co nesmí? Uh, je pravda ta, že prostě když člověk má a, takhle nějaký specifický zdravotní stav, tak ano, ten jídelníček pak hrozí, že bude prostě méně pestrý a méně nutričně hodnotný. Když uvedu příklad s tou celiaký, to znamená, to jsou lidé, kteří skutečně objektivně mají problém s konzumací lepku. My v současné době bohužel celiaky, což je autoimunitní onemocnění, nedokážeme vyléčit. Hmm. A vlastně tou léčbou, to je vlastně symptomatická léčba, že ti lidé musí vyřadit do konce ano. života lepek z jídelníčku. A jde teda o to, že uh, z pravidla, ty bezlepkové varianty jsou zpravidla nějaké třeba kukuřičné alternativy, které jsou zpravidla nutričně méně hodnotné, to znamená, že obsahují méně vitaminů, minerálních látek, stopových prvků, než ty varianty s tím lepkem, to znamená třeba nějaké celozrné pečivo. Takže ano, tam to skutečně hrozí a je pro ty lidi pak jako složitější to všechno přijmout v dostatečné množství. Takže prostě lidé, kteří mají celý tak ten jídelníček, ano, musí řešit ještě více než ten zástupce široké veřejnosti, který je takzvaně jako zdravý, že nemá žádný omezení výdelníčku. Stejně tak Stejně tak to bude i s těmi mléčnými výrobky, když zkrátka dobře někdo v dospělosti není schopen prostě tu laktózu trávit, což mimochodem se týká zhruba 15-20 dospělé populace v České republice. Což není málo. Což není málo. Na druhou stranu je to pozitivní, že zase jako 80-85 dospělé populace v České republice nemá problém s trávením laktózy i v dospělosti. A zase, musí ten člověk nad tím prostě více přemýšlet, z čeho třeba ty mikronutrienty nahradit prostě z jiných zdrojů. Hmm. Ale jako rozhodně to lze, ale už je potřeba si to buď více nastudovat, nebo jít na konzultaci prostě s nutričním terapeutem, terapeutkou, aby v tom jídelníčku nic nechybělo. No a pak tady máme konkrétní e, diety, nebo, nebo stravovací, řekněme, styly, ať už to ano. jsou módní vlny, anebo z nějakého životního přesvědčení, ty jsi zmiňoval vegetariánství, nebo dokonce veganství, pak takovou tu masovou karnívor dietu, tak ať už z jakéhokoliv důvodu se člověk rozhodne něco takového vyzkoušet, jaká tam jsou podle tebe rizika? Já s tím mám asi vlastně největší problém je to, že velká část lidí se rozhodne, takový být styl, začít držet s úplně jako chybných předpokladů, že prostě vychází z toho, že třeba na internetu něco zaslechli, že jim třeba ten konkrétní výživový styl prodlouží život o 20 let, nebo respektive ten opačný příklad, když budete jít maso, tak zemřete o 15 let dříve, nejeste maso a tak dále. Takže já mám hlavně problém s tím, že neříkám, že všichni, ale část lidí začne držet nějaký fakt jako velmi výrazně restriktivní výživový styl s nějakou představou, že to bude mít nějaký efekt který to v reálu nemá. Uhum. To je ten hlavní problém, který prostě já tam vidím. Když někdo se rozhodne z duchovních nebo etických důvodů, že prostě bude veganem, na to není prostě co říct. pokud to je dospělý člověk, je svéprávný, tak je to prostě jeho nebo její prostě volba. To nelze než respektovat. Jo? Ale pokud ten člověk to začne držet prostě z nějakých důvodů, že třeba viděl nějaký článek, uvedu příklad třeba my jsme reagovali na českou veganskou společnost, že třeba oni zveřejnili článek, že já nevím, pití sklenice mléka zvyšuje riziko rakoviny prsu o 50%. A my jsme na to reagovali, oni ten článek pak za dva dny stáhli a my jsme i měli společnou tříhodinovou debatu s Českou veganskou společností, uhum. takže to zase jako bylo super, že na tu diskuzi nebo na tu debatu přistoupili my taky a, a že ten článek třeba stáhli. Jo. Ale já mám problém s tímhle, že vlastně ten člověk začne třeba se začne vyhýbat plácům třeba teďka v tomhle případě mlíku nebo mléčným výrobkům, protože nějaký četl nějaký článek, který byl ale chybný a přímo třeba ta Česká veganská společnost v tom případě ten článek sama smazala, uhum. protože uznala, byla to chyba. Jo? Takže s tímhle s tím já mám jako problém. A tady jsme svědky toho, že vlastně to se zase vracíme k těm celebritám. Že nějaká třeba široce známá celebrita prostě řekne, teď dodržu ten ten výživový styl, ať to je karnivor, dieta na straně jední, to znamená konzumace v podstatě jenom masa, vajec, dokonce třeba i syrovýho masa, vnitřností a tak dále, demonizování ovoce, zeleniny, jo, na jedné straně, a úplně opačný extrém je třeba to veganství na straně druhý. to znamená absolutní vyřazení všech živočišných potravin. Jo? A obě dvě ty celebrity, jedna dodržující karnivor dietu, jedna dodržující veganství, tak prostě budou statisícům lidem tvrdit, že to je ten jediný správný výžový styl, hmm. který je pro člověka nejudržitelnější, nejpřirozenější, nejzdravější. To už se asi dostáváme jo. k tomu informačnímu chaosu, Cresně který kterým jsme vlastně dneska eh, začínali, ale jinak eh, v podstatě jakýkoliv ten styl asi se dá taky v rozumné míře nějakým způsobem vyvážit. A... Um, Většina z nich ano, to znamená, pokud někomu individuálně vyhovuje třeba hubnout pomocí keto diety, držet přerušované půsty a tak dále, vždycky to v mantinelech toho výživového stylu jde udělat více rozumně, ano. anebo méně rozumně. Nicméně pravda je, že třeba karnivor dieta konkrétně z dlouhodobího hlediska... Tam těch rizik bude víc. No, tak třeba tak, tak to můžeš ne to rozebrat. To, to mě ale zajímá, protože třeba, to je. Stejně tak třeba, hodný třeba, třeba trend. jako nevhodně, nevhodně nastavená veganská strava, třeba u dětí, u těhotných žen, znovu nevhodně nastavená veganská strava, kde něco chybí, tak zase může mít jako daleko větší rizika, než když někdo chce hubnout pomocí ketodiety, má ji špatně nastavenou. No ta rizika spočívají v čem? V tom, že vlastně v tom jídelníčku může velmi výrazně chybět zejména třeba nějaký mikronutrient, což je třeba vitamin, minerální látka, stopový prvek a podobně. Takže třeba u těch veganů je třeba nejvíce rizikový nedostatek železa, vitamínu B12, vápníku a tak dále. Mm. A znovu zdůrazním, jsou edukovaní vegani, kteří to mají vhodně doplněné ze suplementů, z jiných třeba rostlinných zdrojů, kde prostě toho je třeba méně, ale zase oni toho jí více a tak dál. Takže jako lze to nějak udělat. A na, na, ten druhý extrém, když řeknu třeba ta karnivor dieta, tak tam ty rizika vychází z toho, že tam je prostě demonizována ta zelenina a ovoce, které prostě obsahují Řadu vitaminů, minerálních látek, stopových prvků a podobně, které pak tomu člověku můžou chybět. Jasně, my máme nějaké zásoby, takže když ten člověk to bude držet 2-3 uh, měsíce, Díky tomu třeba zhubné, pak zase, jako už začne do, do jídelníčku zavádět třeba i ovoce zeleninu, tak to nemusí být takový problém. Ale někdo, kdo prostě bude tomu fanaticky věřit, bude to držet třeba dlouhodobě, tak tam skutečně může dojít k nějakým deficitům Jasně. a to zdraví to může ohrozit. Ty už si vlastně otevřel další kapitolu, kterou jsem chtěl otevřít, a to jsou doplňky výživy, suplementy. Ano. Jak důležitou roli hrají ve vyvážené stravě? Pokud se bavíme zase o široké veřejnosti, chci žít zdravým životním stylem, nemám žádné zdravotní omezení, tak zkrátka dobře, nikdo z nás nepotřebuje prakticky žádný suplementy užívat, čímž chápu, že úplně nepotěším tady výrobce doplňků výživy. A ty doplňky výživy, jak napovídáte název, doplňek. doplňky výživy, tak by měly doplňovat, doplňovat co nejvhodně nastavený jídelníček. A jak jsem říkal, z pravidla, my jsme schopni z toho jídelníčku, když ho máme vyvážený, uhradit všechny vitamíny, uh, minerální látky, stopové prvky, takže já úplně nevidím nějaký význam uh, tady suplementovat třeba nějaký multivitamíny v megadávkách na slepo, jak jsme to dělali my za mladé, když jsme na tom oba dva vyrůstali, že? Ano, ano. že se říkalo, děláš fitness, automaticky megadávky vitamínu C, automaticky ráno multivitamín, prostě byl to absolutní základ. Dneska víme, že to naopak může mít negativní vliv Negativní vliv na růst svalů, na rozvoj sportovní výkonnosti a podobně. Jo? Takže to je dost, to je dost jako paradoxní si tohle, to, uh, si tohle to uvědomit. A ty uh, doplňky výživy můžou mít smysl v nějakých konkrétních případech, kdy třeba ten člověk prostě zkrátka dobře se zjistí z krvních rozborů, že má nějaký deficit něčeho, tak je vhodné, když to není schopný doplnit z jídelníčku, mm -hmm. třeba kvůli tomu, že je vegan. Jasně tak to doplnit z toho suplementu například. Jo. Stejně tak je pravda ta, abych tady něco jako řekl, abych to nevyznělo, že ty doplňky výživy hejtuju, je pravda ta, že u dvou suplementů bych řekl, že je lze doporučit poměrně jako široké veřejnosti. A to zaprvé vitamin D, protože v České republice na Slovensku v průběhu zejména zimních měsíců tak je velká část populace může být deficitní na vitamin D, protože vitamin D se nám tvoří v naší kůži slunečním ozářením a v těch ano. zimních měsících, kdy jsme oblečení, je méně slunečního svitu, tak můžeme mít deficit. Takže tam skutečně může mít smysl v průběhu zimních měsíců ten vitamin D suplementovat. A druhý příklad bych řekl omega-3, omega-3 na sice na masné kyseliny, mhm. kdy zkrátka a dobře zase ano, je pravda ta, že v našich zeměpisných podmínkách, kde uh, těch zdrojů omega-3, což zejména jsou tučné mořské ryby, tak uh, konzumujeme nedostatek, tak zase ta suplementace omega-3 může být prospěšná a rozhodně to nikomu z nás nemůže ublížit. Jo? Uh, takže to ano. Ale prostě jako užívat megadávky třeba C, multivitaminů na slepo, abych byl zdravější a takhle, to zkrátka nefunguje. Radši ovoce radši ovoce, zeleninu a přirozené zdroje, obiloviny a tak dále, Takže to je jedna věc, široká veřejnost. A druhá věc je samozřejmě sportovci, sportovkyně. Pokud se snažím zvýšit sportovní výkonnost, tak je jasný, že nemusí ten jídelníček být dostatečným nástrojem do sebe doplnit všechny Dávky, makro i mikroživin v těch potřebných dávkách. Ano a tady už se dostáváme úplně k jiné kategorii, to jsou proteiny, takže aminokyseliny tam a tyhle už ty... Ano, tam už ty doplňky výživy třeba můžou mít větší roli u těch sportovců, ale zase platí to, že pokud ten sportovec nebo sportovkyně má nevhodně nastavený jídelníček a pak se snaží dohnat jenom těmi doplňky, tak to nemusí být optimální. Uh -huh. uh, jasně, proteiny a aminokyseliny, tak to, to je něco, co asi všichni užíváme a v podstatě to tvoří část našeho jídelníčku. Ale mě ještě zajímá jedna kategorie doplňku výživy a to jsou ty různé spalovače, a nakopávače. Hmm. To je taky hrozně módní v poslední době. Jak se na to díváš? Tam je problém ten, že uh, v podstatě. Uh... Co se týká spalovačů, já to rozdělím spalovače a nakopávačů. Takže co se týká spalovačů, tak realita je taková, že oni v podstatě moc jako nefungují. Jediná jako účinná látka v těch spalovačích, která ano, má nějaký signifikantní přínos, tak je pořád ten starý známý kofein. Mm -hmm. A ukázalo se za 30 let vědeckého výzkumu třeba l karnitinu který dlouhé roky byl jako jediný spalovač v tom segmentu spalovačů tuku, že zkrátka dobře, ta suplementace l karnitinu nám dále nezvyšuje to spalování tuků, protože množství alkarnitinů v našem těle není prostě pro to spalování tuků limitující. Takže to, že já z ještě přidám v těch suplementech další alkarnitin, neznamená, že budu spalovat více tuků. Jo? Takže dejme tomu ten kofein, ano, ten nějaký vliv mít může, ale zase jsme u toho, že žádný ten spalovač tuku nebude fungovat na McDonaldové stravě. Takže ano, když a tomu jasně. přistupuju tak, že mám vhodně nastavené pohybové aktivity, mám vhodně nastavený jídelníček, jsem v kalorickém deficitu a k tomu si dám ještě ten spalovač tuku, kterým mě tak, takzvaně prostě trošku jako nakopne třeba před tím tréninkem, abych, abych, na tom tréninku nebyl unavený, abych na tom tréninku zvládl v požadovaném tréninkovém objemu, v požadované intenzitě ten trénink odcvičit, tak to může trošičku k tomu výsledku přispět, ale není to tak, že nedělám nic, dám si zázračnou tabletu spalovače tuku a budu hubnout, jak si to většina lidí představuje. Jo? Takže to je, to je, takhle. A co se týká těch populárních nakopávačů, tak ano, tam zase jsou nějaké látky, které můžou zvýšit sportovní výkon v prostě výkon v posilovně, zvednu větší váhu nebo udělám s tou váhu více opakování, jako je prostě objektivně kofein, beta-alanin, citrulin, to jsou prostě látky, které můžou k tomu sportovnímu výkonu přispět. Problém je zase úplně ten stejný, že když někdo má v průběhu celého dne špatný jídelníček, tamhle ve škole si dá prostě chleba s máslem, oběd ve školní jídelně, pak si dá pitlík čipsů a pak si teda dá ten nakopávač před tréninkem a proteinový koktejl po tréninku a pak se diví, že nemá výsledky, tak Jasně. jsme prostě u toho, že to není kvalitně nastavený a ten člověk nemá výsledky z jasných důvodů. Ale pokud zase ten člověk to má všechno vhodně nastavený a k tomu ještě si dá třeba ten nakopávač, který ten trénink prostě mu pomůže od, třeba tvrdí, tak proč ne? Ale zase to má třeba nějaký rizika, o kterých se mluví méně. A to například to, že ty nakopávače právě z pravidla obsahují vysoké množství kofeinu, což je to hlavní, co ten člověk pak cítí na tom ano. tréninku. A problém je ten, když to tomu člověku sabotuje spánek. My jsme se od důležitosti toho spánku vlastně jsme se o důležitosti bavili a často jsme svědky v oblasti fitness toho, že někdo jde na večerní trénink po škole nebo po práci, třeba v 6, v 7 večer na trénink, dá si předtím ten nakopávač s obsahem kofeinu a pak nemůže v jednu, ve dvě, dvě v noci prostě usnout jo? a pak se probudí druhý den úplně rozlámaný, jde dě, do, do práce nebo do školy, no. přesně tak. A celý ten den to zase dohání kofeinem. Dá si kafe. Vlastně. Večer je už unavený, ale jde na ten trénink, protože chce výsledky. Dá si zase ten nakopávač a je to vlastně začerovaný kruh. Takže tady bych jako doporučil takovou opatrnost zamyslet se nad tím příjmem kofeinu. My dneska zjišťujeme, že vlastně ten pol času rozpadu kofeinu v našem těle je trošku delší, než jsme si mysleli, uhum. a že skutečně ten spánek může negativně ovlivňovat i to, když si třeba ten kofein dáme ještě ve dvě, ve tři odpoledne, když jdeme spát třeba v, 9, v 10 v11 večer. Takže je to individuální, každý, ten, každý z nás ten kofein metabolizujeme jinak rychle, ale pokud vám ten kofein spánek narušuje, a to znamená jak dobu usnutí, tak ale i třeba tu kvalitu a hloubku toho spánku, tak zkrátka dobře bych doporučil třeba ten nakopávač večer nedávat. No? Hmm. no a jsem rád, že o tom takhle mluvíš, protože já zase říkám dlouhodobě, jako už mnoho let rekreační sportovec, pouze rekreační a velký milovník kávy, že kolikrát třeba kafe, dobré kafe, tři čtvrtě hodiny, hodinu před tréninkem v podstatě udělá podobný efekt. Úplně, Úplně podobný efekt. A uh, káva, nepochopte mě špatně, káva je jednoznačně zdravý, prospěšný nápoj. My dneska zase káva dřív, podobně nějak vajíčka třeba, no. káva byla demonizována, ne. Prosím vás, když pijete třeba dvě, tři kávy denně, je to naprosto v pořádku, je tam obrovský množství látek, který prostě ukazuje si, že dneska to může být, že nám to prostě prodlužuje život, že to je prevence prostě Alzheimera, demence a tak dále, takže jako káva je prospěšná, ale nesmí vám narušovat ten spánek. Hmm. Už jsme tady říkali, že u kulturistů je přece nebo respektive u závodníků, že tam je ten třeba ten kalorický výdej mnohem vyšší než u těch, než u těch rekreačních sportovců. Mezi tvé klienty tam patří v podstatě i ti rekreační, ale měl si vlastně závodníky na úrovni reprezentace, hmm. profesionální bojovníky MMA. Můžeme ještě jednou tak jako připomenout běžné populaci, vlastně, jak velký rozdíl je mezi těmato skupinama, protože spousta lidí chybuje právě v tom kopírování hmm. těch tréninků. Co se týká třeba energetického výdaje, tak ten rozdíl může být až jakoby fakt jako dvojnásobný, třeba nebo dokonce trojnásobný, ale on to je logický. Pokud ty tady zmínil třeba profesionální MMA zápasníky, tak je logický, že když oni oproti těm běžným lidem Mají třeba dvou, nebo dokonce trojfázový tréninky. Oni jdou dvakrát, nebo dokonce třikrát za den mm -hmm. na ten trénink, tak je logický, že ten energetický výdej v průběhu té pohybové aktivity, i v těch hodinách po těch pohybových aktivitách, kdy probíhají ty regenerační procesy, tak ten dohromady, ten energetický výdej může být jako set sakramentsky zvýšený oproti normálnímu člověku, který má stejnou výšku a hmotnost, jo, ale jiný tělesný složení a má prostě sedavý, sedavý životní styl. Takže tam to bude výrazně jiný. A když jsme se podívali, když jsme se podívali třeba na, já nevím, kulturistiku, tak zase. Je logický, že když někdo je 120 kg kulturista, tak má set sakramensky násobně prostě větší množství svalových hmoty na tělesném složení než běžný začátečník, běžný člověk, který třeba A jsou to právě ty svaly, které vlastně tak, spalují. Takže tam jde jednak energii, ale i třeba tam je daleko zvýšená potřeba těch bílkovin výdolníčků. Takže budu hmm. příklad nějaký pepíček 15-letý, který začíná s fitness, s kulturistikou, chce, aby mu narostly svaly, tak si vygooglí, že nějaký profesionální kulturista na pódiu na úrovni mistr Olympia, takže třeba užívá 3 gramy bílkovin za den, že třeba jí 2 kg masa denně. Pro toho kulturistu to je správně, po 20 letech tréninku se 120 kg je pro něj správně, že má třeba 3 kg, pardon, 3 gramy 3 bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti, dohromady třeba skutečně 2 kg masa a k tomu ještě další zdroje bílkovin prostě v tom jídelníčku. Ale to není toto, čím by se měl řídit prostě 15-letý pepíček, který cvičí 3 měsíce, protože ten, když si dá 3 gramy bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti, v lepším případě. Ho to roztrhá na záchodě. V horším případě skutečně může dojít ke zcela zbytečnému hmm. zatížení jater a ledvin, hmm. protože ta trávicí soustava ještě není adaptovaná na to, strávit a vstřebat 3 gramy bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti toho 15-letého pepíčka. Takže vlastně ty bílkoviny se vůbec ani nedostanou do těch cílových tkání, do těch svalů. Osobně jsem znal kamaráda, který to přeháněl s bílkovinama Zasně. a právě led... měl velké problémy ano. s ledvinama. Co tedy takovým lidem doporučit? Jaké rovnice by platit pro ně? Jako v bílkovin, třeba? bílkovinách? No, no, třeba. třeba. třeba jako jak se vyhnout těmhle rizikům? Jo, určitě bych doporučil uh, ty změny zavádět postupně. Chápat, že prostě já, když cvičím tři měsíce, tak nutriční požadavky mého těla jsou jiné než hmm. někoho, kdo cvičí 20 let a je to vrchlový závodní prostě kulturista na, na úrovni uh, Mr Olympia. Takže ty změny musím zavádět postupně. Jinými slovy, když se budeme bavit třeba například o bílkovinách, oficiální doporučení. Tady v České republice příjmu bílkovin pro dospělého člověka je nějakých 0,85 gramů na kilogram tělesné hmotnosti. Ano, když chci vyznávat zdravý životní styl, rekreačně sportovat nebo nabírat celou hmotu, těch bílkovin v měl mít více ale pořád bude platit to, že největší část populace, i, ta rekreačně sportující, i ti, co usilují o nabírání svalů, tak ze začátku, jim bohatě, bohatě ze začátku, bude stačit nějaký množství třeba 1,2 až 1,6 gramů bílkovin mm -hmm. na kilogram tělesní hmotnosti a postupně, jak ten člověk cvičí další dobu, už cvičí třeba rok, dva roky a podobně, tak se může dostávat při budování svalů až třeba k hranici 2 gramů bílkovin mm -hmm. na kilogram tělesní hmotnosti. Ještě by mě zajímalo, jestli je v tomhle rozdíl třeba mezi muži a ženami, protože ženy přece tu svalovou hmotu budují daleko složitěji. Uh, nějaký drobný rozdíl mezi muži a ženami tam jako je, ale není tak signifikantní. Spíš bych řekl, že tady je docela velký rozdíl mezi lidmi, kteří jsou mladí nebo středního věku a mezi seniory. Mm -hmm. Dříve se vlastně říkalo seniorům, dejte na ten příjem bílkovin pozor, protože vlastně jak jste staří, máte třeba už sníženou funkci ledvin, tak nezatěžujte zbytečně těmi bílkovinami vaše ledviny. Ale ihle ukázal se přesný opak. Ještě já jsem se tohle učil na, na, vysoké škole v tom roce 2008, kdy jsem končil. Ale teď se fakt ukázal v letech A už to je i v oficiálních doporučeních odborných organizací, že naopak seniori by měli mít vyšší příjem bílkovin, protože, zjednodušně řečeno, to zpomaluje projevy stárnutí a zároveň ti seniori jsou na příjem bílkovin méně citliví. Oni hmm. potřebují vyšší dávku bílkovin, aby dosáhli stejného účinku jako někdo, kdo je mladý. Jo? Takže skutečně dneska i oficiální doporučení třeba pro seniory 1,5 g bílkovin na kilogram tělesné hmotnosti a to se bavíme o nesportovcích. Ano, ano. Čili to je dvojnásobek, v podstatě. Ano, takže v, v podstatě dvojnásobek to oficiální doporučení pro dospělou populaci. Takže e, spíš než rozdíl mezi muži a ženami, uh -huh. ano, nějaké niance tam jsou z hlediska tělesného složení, tak bych řekl, že daleko větší rozdíly mezi li, mladé lidi a lidi středního věku versus seniory. Hmm. Já se možná ještě jednou vrátím k těm, k těm doplňkům výživy jako spalovače. Ano. Může ti ten spalovač pomoci nějakým způsobem, protože spousta lidí si myslí, že, že třeba si potom může dovolit více kalorií. Jaký jak, jak, jak to má vlastně třeba vliv na spalování kalorií jako takových? teoreticky, teoreticky ty účinné látky v těch spalovačích tuků, jako je třeba kofein hlavně a tak dále, tak by měly, a tak dále, a tak dále třeba může znamenat, já nevím, synefrin, může to znamenat třeba jako chrom, který teoreticky některé studie ukazují, že by mohl lehce potlačovat chuť jídlu, některé zase studie to vyvrací, ty výsledky jsou smíšené a tak dále, ale nejvíc ze všeho bude fungovat jako ten kofein, dejme tomu s přimhořenými očima i částečně třeba ten synefrin. Takže ono to může fungovat tak, že v průběhu té pohybové aktivity na tom tréninku já jakoby spálím při té aktivitě trošičku větší množství kalorií. Stejně to může fungovat tak, že tam je nějaký termický nebo respektive termogenní efekt, například toho synefrinu, takže i v těch hodinách následujících, po tom, co jsem si tu tabletu dal, tak moje tělo teoreticky bude spalovat trošku více kalorií na odpadní teplo. Kvůli tomu termogennímu efektu. Jo? Takže vlastně to je ten hlavní jako účinek, jenže problém je ten, že to nejsou třeba desítky procent. To je ten problém. Hmm. To nefunguje tak, že bych si dal prostě tabletu legálního spalovače a moje tělo by spalovalo o 40 více kalorií, než kdybych si tu tabletu neba nedal. Tady se bavíme o promile, v lepším případě o jednotkách procent toho účinku. Jo? Úplně na závěr jsem si ještě nechal takovou specifickou kategorii, to, je, to jsou ti profesionální kulturisté. A mě teď zajímají možná tvůj náhled na ty trendy, protože pamatujeme, právě před těmi třeba 20 lety kulturisté nabírají, byly takové ty objemová fáze, tvarovací fáze, rýsovací fáze, mm. a ti kulturisté nabírali v objemu 20-30 kg. Myslím si, že dneska už se to do takové, do, do, do takové míry neděje, že ti profesionálové si drží přece jenom lepší formu po celý rok. Je to třeba proto tělo z tvého pohledu lepší? or oh, jednoznačně je to zdravější, protože ty váhové výkyvy jsou prostě větší zátěž na kardiovaskulární systém, krevní tlak a tak dále, to úplně jednoznačně. Ale zároveň ono se zjistilo, a oni na to jsou i vědecké studie udělané třeba přímo na kulturistech. Mm -hmm. Tak se ukázalo, že tyhle ty, ten předpoklad těch velkových krmů byl ten, prostě velkový krm znamená, že prostě jste v objemové fázi a že fakt jako ty kalorie doplňujete třeba i ve zmrzlině. Že tam máte sice dost bílkovin v tom jídelníčku, prostě těstoviny, no, ríže, to, to, mě taky je zajímá, prostě jestli to vlastně zmerzen, znamenalo takto... v tu chvíli, jako že si de facto mohli dopřát úplně cokoliv. Ano, já si to pamatuju, tady ty vel, tady v České republice prostě 15-20 let zpátky to dělal ve velkým, dělal to tak přes zimu každý. A ten předpoklad byl takový, že vlastně ano, naberete i nějaký tuk navíc, ale čím více naberete kilogramů dohromady, tím větší logicky tam bude i nějaký třeba podíl svalových hmoty. Jenže se ukázalo ve vědeckých studiích, které byly provedeny přímo na kulturistech, že to prostě pravda není. Jinými slovy, když jeden sportovec by se rozhodl, budu mít v objemové fázi přípravy Kalorický nadbytek nějakých třeba 400 kcal a druhý by se rozhodl, já tam budu mít 1000 kcal nadbytek, ano. Jo? tak se ukáže, kdyby to byl ten stejný člověk se stejnou genetikou, tréninkovým režimem, spánkem, jídelníčkem a tak dále, že zkrátka a dobře, za to stejný časový období to tělo přibere úplně stejný množství svalů, pouze ten, co byl v nadbytku 1000 kcal, tak ještě navíc k tomu přibere více tukové tkáně, kterou pak bude muset ale hubnout a při tom hubnutí třeba může hrozit to, že spálí více svalové hmoty. Jo? Takže vlastně se ukázalo, že to vlastně nic neřeší tyhle ty velkový krmy a myslím si, že to je jeden z hlavních důvodů, proč prostě dneska i v té objemové fázi už většina lidí to bere jako relativně jako rozumně, že tam nejsou tak velké ty váhový. Abychom to trošku uvedli do kontextu reálných čísel, tak já vím, že ti profesionálové jsou schopni konzumovat třeba 7000 kalorií denně. Četl jsem příklad, já tuším, že to byl Jay Cutler, desítky vajec denně, třeba, ale, ale třeba 70 nebo no. 90 vajec no. denně, no. Jak je, jaká to je zátěž pro organismus? Já si to vůbec nemůžu představit. Uh, já si to taky nemůžu představit. Zátěž, tam jde o to, že oni se k tomuhle projídali třeba i dokonce desítky let, v případě, že je katlera. prostě to nebylo tak, že on by takhle začal se stravat v 15 letech. Jo. Takže chci tím říct, že jako pro nás, takhle množství, třeba dvě kila masa denně, desítky vajec denně, tak může znít jako extrém, ale tady bych znova zdůraznil, že to, že někdo je profesionální kulturista, v tomto případě mistr Olympia, ano. který třeba na tom vrcholu váží třeba 130 kilo, tak skutečně nutriční požadavky tohohle organismu jsou úplně diametrálně jinde než naše nutriční požadavky ano. a tím pádem ten člověk ty to gigantické množství bílkovin musí z něčeho přijmout. A zároveň ta jeho trávící soustava se v průběhu let už adaptovala na to, že je schopná strávit třeba dvě kila masa denně nebo několik desítek vajec za ten den. Takže pro ní to je v pořádku, ale co je klíčem, nekopírovat rovnou to, co dělají profesionálové, ale ty změny zavádět postupně. Když už se inspirovat Jem Katlerem, když mi je 16 let, tak se inspirovat tím, co J. Cutler dělal v 16 letech. A, to je, a ne to, co dělal třeba, když byl mistr Olympia, ale i tak je potřeba si uvědomit, že třeba J. Katler nebo kterýkoliv jiný profesionál kulturista Je mimořádný genetický měl talent. jinou genetiku, než má většina z nás, takže to je potřeba taky zohlednit. Takže pro nás se normální smrtelníky platí všeho zmíru a tím ano, bych to možná pro dnešek ano, uzavřel. Lukáš Roubí byl mý, mým hostem. Lukáši, moc krát díky, že jsi udělal čas pro mě i pro naše diváky a posluchače, protože tvé rady jsou nedocenitelné na to jo. doslova, takže díky moc ještě děkuji, jednou. Děkuji za pozvání a všem bych popřál opravdu jako s rozumem ke zdraví i k těm sportovním výsledkům. Ano, díky moc. Z dnešního podcastu Život v žimu je to vše. Díky za pozornost, určitě nás sledujte dále, nabídneme další rady, další informace a samozřejmě další zajímavé hosty, takže se budu těšit na viděnou a naslyšenou.